Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 39 strana 12 cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte do tabulky. Tohle bych si ještě raději s Matýskem zopakoval. To je možné, že jsem si dobře nezapamatoval. Tak, co tady máme? Teď nám tady naskočilo sčítání a názvy jednotlivých číslic. Takže první je sčítanec, Plus sčítanec rovná se součet. A je úplně jedno, jaký příklad je zde napsán. Výborně. Aha. Tak, měňte si to, jak chcete, ale je to sčítanec. A pozor, teďka je tady odčítání a změnily se nám i názvy. První, menšenec minus menšitel rovná se rozdíl. A zase se příklady mění, ale názvy menšenec minus menšitel minus rozdíl se nezměnil. Tak, teď už jsem si na to vzpomněl a jdeme na to. Máme tady sčítanec, sčítanec, součet. Takže o co se jedná? Sčítanec, sčítanec, součet. Jedná se o sčítání. Sčítanec 28 sčítanec čili plus druhý sčítanec rovná se přičtu desítku 38. Doplním 38. Ještě další příklad. 26. První sčítanec plus 7. Druhý sčítanec rovná se, kdo to řekne dřív než já, 33. Doplním do tabulky klidně si to nemusíte psát, řekněte si to jenom v hlavě sčítanec, sčítanec rovná se součet, čili 7 plus 9 rovná se 16. Podíváme se na druhou tabulku. Menšenec, menšitel, rozdíl. Menšenec, menšitel, rozdíl. Tak tady už se nejedná o sčítání, ale o odčítání. Čili Menšenec 28 minus menšitel minus 10 rovná se, odečtu desítku, rovná se 18. A já jsem tady napsal zrovna výsledek, než jsem. Tak, takhle. Takže ještě jedno. 36 je menšenec, 36, menšitel je 8 minus 8, rovná se 28. Příklady si nemusíte psát, můžete to udělat v hlavě. Menšenec minus menší to rovná se rozdíl 27, minus 6 rovná se 21. Takže pozor, abyste nespletli sčítání a očítání, poznáte to jednoduše. U sčítání se čísla nazývají. Sčítanec, sčítanec. Výsledek se rovná součet, no a u odčítání menšenec, menšitel a výsledek rozdíl. Rozumíme? Pustíme se do práce.